No, dobrý večer. Já vykuřuju komáry, aby mě neštřípali. Tak je to si tady takhle potáhnu, jo. Já myslel, že tátu vykuruješ. Čumte. A komár někde, protože je kaput. Já ho vykouřím. Nechoď k mamince, nebo tě vykouří. Hele, a komár je v prdeli, víš to? Hele. Mě to tam něco mi tam kouše, no, to je pravda. Ježišmě, něco taky kouše na nohou a... Pusíme dolů. A máme kouřit nahoru. A dobrou noc. A to je vše. Dáre. Myslím to už ne. Mě to tady všechno sežere. A to asi mě to. Já jsem říkal, že ti zapálím, nebudu kouřit, mě bude blbě, že si to.